Okay, let's go. Čapa, co? Kamu mně přijde, že vůbec není vedro, jakoby. Mně přijde, že minulý rok, když jsem chodil do školy v tuhle dobu, jak bylo třeba 33 stupňů. A teď prostě reálně není takový vedro, teď je sotva 30. Většinou kolem 25. Ha. Okej. Záleží, jako když mám svou zkoušky, tak mi to spíš projedu jenom co každý, co dělá. Čekneš to, jestli všichni žijou, tak... Já tu mám 24 stupňů. A to je z toho důvodu, že včera jsem se tady vyklimoval na 21, no před dnes jsem šel spát. Takže... Jako včera za ty 2 hodiny, co jsem streamoval, tak se mě... Za 2 hodiny včera streamu se mě zvýšila teplota v pokoji o 2 stupně. Za 2 hodiny. Bez klimy. Takže jako to je banger, no. Taky na prd život a pak... To je všechno. Hele, a jaká je vaše inspiračka? Tak asi Kim Kardashian, ta teď letí, že jo? Co to? Kámo, já mám málo hodin na IG, čili... Já nevím, kde to je. Já nevím, jak se to zjistí, nevím, reálně mám na IG třeba tak... Průměrně, kdybyste to vzal průměrně, tak... 30 minut denně. Nevím, ukaž mi svůj Instagram. Nevím, co mám. Co Ember? Cool, ale asi ne. Čus, já tě vítám dneska u další ankety. Dneska znovu o Instagramu. Minule jsme se dozvěděli, že holčina na sociálních sítích trávila 8 hodin. Co se dozvíme dneska? 8. To uvidíme. Tak prosím tě, mě by zajímalo, kolik času trávíš na Instagramu. Asi... Kamaráde, Instagram je dead, je tam... Jaká nevím, já nechápu, jak někdo může být na Instagramu 18 hodin denně, co tam jako děláš, legit. Já nechápu, kdo může scrollovat feed na Instagramu. Skoro celý den, většinu času. Pokud nejsem takhle někde jako s přátelama, tak skoro furt. A 3? Já mám hodinu na Instagramu jenom. Okej. Okay. Já bych řekla tak 2 hodiny maximálně. Záleží, jako když jsou zkoušky, tak mi to spíš... Nás se dosám, nevím, každý, kdo na Instagramu scrolluje feedem a... Nevím, prostě Instagram zapneš, podíváš se na storky, vypneš. Kdo scrolluje feedem, nebo reels, ty pičo, tak je legit lost. Projedu jenom co každý, co dělá. Čekneš to, jestli všichni žijou, taky na prd život a pak... To je všechno. A hodinově bys to dokázal vyjádřit? Tak 6 hodin. Hráku, můj kámoš říká, že TikTok je největší sračka, ale když je ve škole a nudí se, tak se dívá na YouTube Shorts a na Instagram Reels. Čau. No asi hodinu denně. To je docela málo, to je dobrý. Hele, a nějaký účet, který máte rádi, který sledujete? Emily Ratajovský a takhle. Kulturně krásy. Ale jako pak většinou sleduju něco o knížkách, protože ráda čtu. To je hráková... To je hráková sestra. Kámo, teď doslova, ale to, co je na YouTube Shorts a to, co je na Instagram Reels, tak se prostě jsou TikToky akorát přeuploadnutý tam doslova. Ty dýpci zaplodou na TikTok, tak to hažou i tam, to je dosa, úplně dost stejný. Mila Jovovič, Angelina Jolie taky, tak... Co Ember? Cool, ale asi ne. Tak já jí segru Kylie, ta jako, ta jede, to jako... Kámo, hlavně v klidu, prosím, tam nikdo nemá cecky, kámo. To je Bombex. Ten někdo koukal na Lighthouse? Asi... Anu Šulcovou. Nevím proč Anička Šulcová, ale jako... Já ani nesleduju, jako jenom prostě jí sleduju na Instagram. No tak já rád fotbal, takže... Okay. Ne, hráko, jenom sám peníze za to reklamu. Ale zdravím, že IG je strašně zajímavý, ale jak máš názor na Bitcoin? Nevím, co o to mám říct. Čau, Matíku. Nevím, já mám krypto, ale Bitcoin je přeji největší waste kupovat. Nevím, ta debata na moc dlouho, nevím. Čau, nevím si. Jako takhle, věřím kryptu, nebo nevím, co chceš po mně slyšet. Určitě 4-3-3, to je výborný. No a poslední věc, zhodnotila bych vám Instagram, takže jestli se mi odhalíte na vašem Instagramu, já na to mrknu. Yeah!
Však jo, $50 in hráku a v kryptu a v bio hashtag Bitcoin. Ale to jsou úžasný kalhoty, ty jsou bomba. Ty máš 0 postů? Já jsem se všechno archivovala. No. Ježiš, yeah. To je bomba, kde to je? Jo, to je Munich. OK. Hele, ale máš málo fotek, kým má víc? Jo, teď no, jo, myslím. Kamal dostal na mojem druhém Instagramu, který jsem měl předtím, než jsem měl Boostband, tak mám 0 postů, černou profilovku a 33 follows. Jsme nás vyrušili. Takže nový fotky, coming soon. Jsi soukromá, jo? Mhm. A máš tomu třeba nějaký důvod, proč si říkáš, jakože si to mít, je to tvoje jako soukromí, nebo proč to tak má? No, ani nevím, prostě tak jako, aby třeba se tam nikdo nenašel a prostě potom, nemám ráda, když se mi lidi jako potom jdou do účtu a jako říkají, co to tam natáčíš, takže proto mám soukromý. Chráníš si prostě svůj prostor a chráníš si nervy. To jsi dělal takovýho sněmováčka pěknýho. Ježíš, ale co jsi mu tam udělal teda? No, jo. Výborný. Je, ty máš 3 fotky. To je teď trendy nebýt aktivní na Instagramu? No, já jako nejsem... Já nikdy nechápu, proč by někdo měl být aktivní, když si nesnaží být influencer a má Instagram jenom pro pár kámošů. To se já nevím. Prostě proč bys tam něco poslal pro těch 500 follows? Mluví jako Evil? Jsem takový člověk, který sedí na těch sociálních sítěch, tak jako a vlastně trošku. Já nerad se vlastní fotky, tak tomu jako nevydávám to na veřejnost. A zrovna jsi takový pěkný kluk. No jo, ty máš ráda filtry, viď? Ale velmi! Wow! Ježíš, ale pěkný! Proč bys streamoval pro 100 lidí? No tak proč ty streamuješ pro 2 Vortegum, dej řekni, ale... Takový jako arci? No, já vypadám vedle tebe, jak když je mi 5, ale... My jsme hodně často chodili dřív ze střední na nějaký jako prostě přednáška. A tak... kam jsi chodila na střední? Jsme chodili na grafickou, jsme chodili oba dva. Tak to bychom měli, dnešní anketa je u konce. Zjistili jsme dneska, že všichni tráví relativně takový zdravý čas na Instagramu, jak já jsem to pojmenoval. Ty začni na Instagramu sledovat mě. Dobrý. Zdravím všechny a je to dobrý. Hele, líbí se mi to moc, protože na party jsem nebyl fakt hodně dlouho. Hráko, nauč se psát vykřník Vaneš. Mám tady Kenzu tašku, stalo dost. Čau, já jsem Dom a ty právě sleduješ Refresher a nacházíme se před krásným novým hotelem Andas, kde se odehrává Nespavost, což je série eventů od Nobody Listna a je to v podstatě takovej edikt pro uzavřenou společnost a my se tady dneska zeptáme lidí, jaký outfit zvolili pro dnešní večer a co mají celkově na sobě. Pojďme na to. Jak si užíváš dnešní večer, jak se ti tady líbí? Hele, zatím to jde, zatím je to fajn, jde to. Je to super, teď jsem přijel. Takže užíváš zatím. Takže užívám. Uvidíme ještě. Je to dobrý, je to dobrý, je to dobrý. Zdravím všechny a je to dobrý. Je to dobrý. Kam to ale sápka letí s někama známá nemskama? Je to dobrý, je to dobrý, to je fakt dobrý. Počkej, dobrý je za 3, tak kvalita. No, ale řekl si to zároveň 4x, takže jakoby... Skvělý to je, naprosto úžasný. Hele, líbí se mi to moc. David Lou, skateboardista. Moc, protože na party jsem nebyl fakt hodně dlouho. Mám 2 malé děti, takže snažím se hledat skulinky, jak se dostat na tyhle společenské akce. A byli jsme tady vlastně s kámošema, kterýma jsem se dlouho neviděl, takže si užívám samozřejmě úplně všechno. Co máš na sobě a kolik to stálo? Nevím, kolik to stálo, ale mám prsteny Ondřej Stára Jan a Vuitton, mám sedlo od Dioru, tenhle rolák je podle mě Uniqlo, kalhoty jsou moje Jan a boty jsou Tabby, Margiela, Reebok. Kolik cca dohromady si myslíš tak? Cca? Nevím, třeba k 80. Mám tady Vale... To jsi zbosral, ne? Si myslíš tak? Cca? Já jsem si myslel, že to je letit nejvíc basic, že bude mít třeba jenom nějaký drahý boty prostě, ale má prostě sedlo Dior, no. Maison Margiela X Reebok, nevím, kdo to je. Nevím, třeba k 80. Mám tady Valentino Sacco, stalo hodně, mám tady Kenzu tašku, stalo dost.
Mám tady Balencís, stále dost. Balencís. A dole? A dole mám Esoliver nebo něco takového, já nevím. Samozřejmě Ráku, správně. Už jsem hrával, hrál rád vždycky víkendu. A cca dohromady kolik tak? Tak 40. Jako vzhledem k tomu, že nobody teď nosí ty Mason Margiela věci a tak, tak jsem vůbec nevěděl, co nosí na sebe. Tak jsem si vzal normálně to, co nosím normálně, no. A to jakoby, no, mám Jordany, baggy jeans a tak. Jaký jsou to značky a kolik to stálo ještě řekni? Jo. To lidi zajímá, to je to podstatné. Jo, takhle celý fit, já nevím, tak do 30 tisíc jsem se možná vešel. A jakoby nejvíc asi tohleto teďko, to jsem vyzval jako obojek na psa, Heron, Preston. Ludka, doma se mi dělá srandu, že vypadám jak pes, vole, takže... Takže Kámo, Jirko, jsi tupej nebo to hraješ? Nehrá, kolegy, není šance, že jsi to prodal, není šance. Nedám celsko, je to ti. Dostal jsem tě opět, Jirko. A zbytek jsou jaký značky? Coldwall, z Foodshopu a Pleasures, Ted. Vlastně influence nul, no. Jseš dobrý influencer, takže Pleasures ledvinka. Tyhle džíny jsou nějaký ze sekáče random a Jordany jedničky Marina Blue. To jsi mě nějaký influence nul, ty. Takže jsem oblečený skoro jako dom dneska. Sekáč, nevím, ale je to ze Zalanda a Conversky. No, kolik to tak cca dohromady stálo? Třeba 2000 všechno dohromady. Ne, vlastně ne, Conversky, takže 3,5 třeba. Kolik cca si dal za dnešní All Givenchy outfit? Čechen jako Givenchy outfit úplně není, ale Čechy vždycky jakoby zajímají peníze, kolik za to dáš. Tak jako, Čechny to zajímá samozřejmě. Já nevím, musím to říct. Bylo by CCA. Tak nevím, tohle. Ty boty jsou jako hrozný, no, čeho načku. Jsou na posledy venku. Nikdy. Bude. Na posledy venku jako venku, tak jsem byl naposledy, když vyšel Batman. A teďka bude Rare Trip, to půjdu zase na Thora, jak teďka vyjde. Takže. 40. Tohle bude 20. Tak 80. OK, díky. A kdyby si mohl vybrat kohokoliv, kdo by mohl být host? Na Jurský svět nepůjdeš, ale bych musel jít dvakrát jakoby. A proto je docela hovno ten Jurský svět. Ale jako mě se to líbí, takže na to asi půjdu. Já jsem přemýšlel, že bych šel na Jurský svět a pak bych šel hned na Thora v jeden den. Abych jakoby nevysíl čas, no ale nevím. Však se zeptej Hráku, však jí máš baráku. Na dalším ediktu, ze světový scény kdokoliv, koho bys vybral? Ty jako Travis Scott by bylo asi hodně prvoplánový, ale... To jsem si myslel, že řekneš. No, já... A řekneš to. Takže nobody, dones sem prosím Travise, určitě to bude jednoduchý úkol po tom, co se stalo, ale ty to dokážeš. Kuba to zařídí. A mohl by být i mrtvej? Cože? Mohl by být i mrtvej? To jakoby... Na milion procent řekne Joyce. Mrtvej asi nepřijede, ale může, jako můžeš... Václava Hraběte. To je spisovatel. Tak nic. A básník z Beat Generation, skvělej a moje inspirace. No, zkusíme ho zařídit na další ryk. Já nevím, FKA Twix třeba. OK. Třeba bude. Kendricka třeba. A... Ten to bude, tak... Že to lidi ještě nevědí, že Kendrickův koncert je vlastně edik další, ale to se lidi dozvědět. OK, tohle byla nespavost, já doufám, že se ti video líbilo. Nezapomeň dávat odběr na kanál, napiš nějaký hezký komentář a rozhodně like na video, protože ten mi udělá velkou radost a já si vypít svůj drink. Mějte se.